Thank you.
rozhodčí odtáhlo na několik stejků a budeme pokračovat dál. Poprosím jenom podobnou upravení, které se tady dělají, že jsme máme obsazený. Další zápas je Plzeň, které tady má Pintovka A. Rakušice A, Hradecko. Nejvící výrazně hodnotní, že se na zápas je na obočí sportě. Najdí se na obočce, protože teď se nám půjde. Thank you.
Na prvním kurzu. Na prvním kurzu.